nad německým Wehrmachtem. Můžete si i všimnout, že jednotky SS byly průkopníci v maskovacích uniformách. Již od poloviny 30. let zaváděli různé maskovací vzory a vynikali svojí zpravidla neohrožeností a vytrvalitou v bojích jak na východní, tak i na západní frontě. Je všechno v pořádku, kam mohou jít, jak ze strany tehdejší německé říše přijíždí hlídka dvou amerických džípů. Oni jsou zpraveni, jaká je situace, kde je hranice, kde jsou jaké jednotky. A přijeli domluvit kapitulaci. Přijeli domluvit, že posádka Českého Krumlova se vzdá bez boje. Tito vojáci představují 26. pěší divizi, konkrétně 320. Ano, toto je mír v Evropě. Jednotky SS se nehodlají smířit s tím, že Wehrmacht se chce vzdát. Je to pro ně naprosto nepřijatelné. Takže přebírají kontrolu nad situací, zajímají americkou hlídku začínají se opevňovat a začínají si vyřizovat účty i s tím důstojníkem, který chtěl přistoupit na kapitulaci. Mezitím druhý džíp odjel zpátky vyrozumět velitele o situaci existovat. V té době každý dezertér byl opravován zpravidla na místě. A právě tyto aktivity dělalo SS. A přebírá kontrolu nad situací. Z kulometných věžích na pancéřových vozech výrobce White. Nebo tam, kde je ten plnili transport, takový s kulometem. Tady.